Každý z nás asi toužil potom, aby se za oknem objevila sova s dopisem do bradavické školy Čar a kouzel. Ale asi se to nikomu z nás nestalo, co? Tím pádem jsme se museli spokojit s tím, že si o ní budeme pouze číst a nikdy na ní studovat nebudeme. Samozřejmě jsme byli rádi, když se nám dostalo filmového zpracování příběhu, které naše představy zhmotnilo a my se tak mohli dívat na ty úžasné scenérie na školních pozemcích, na všechny učebny, kolejní místnosti, velkou síň, no zkrátka na téměř celé bradavice. Jak už to tak bývá, ve filmech něco chybělo. A nebylo toho málo. Kromě vynechaných scén, změn v ději a vypuštění několika postav, se nám nedostalo i pár zajímavých lokací uvnitř bradavického hradu nebo na jeho pozemcích. A právě proto se dnes podíváme na 7 míst v bradavicích, které ve filmu neuvidíte. Ještě než video opravdu začne, byl bych moc rád, kdybyste mu dali like. A pokud vás tvorba baví, rozhodně dejte i odběr kanálu Cage Dragon, aby vám neutekla další videa ze světa čar a kouzel. Také bych chtěl připomenout, že merch kanálu Cage Dragon je opět k dispozici a najdete ho dole v popisku na stránkách Real Geeku. A jeho nákupem samozřejmě přímo podpoříte tento kanál, což můžete jinak udělat i pomocí členství, případně super díků. Za cokoliv z toho moc krát děkuji a teď už se půjdeme do videa. Snapeova a Quirrellova ochrana kamene mudrců. Vlastně jsou to 2 místa, která se do prvního dílu nedostala, přestože patřila k závěrečné části příběhu, kdy Harry a jeho 2 přátelé míří chodbami pod školou za kamenem mudrců. Do ochrany tohoto mocného předmětu se zapojila řada učitelů. Pokud jste ale nečetli knihu, tak nemůžete vědět, že mezi ně patřili i Quirrell a Snape. Místnosti, do kterých se ve filmovém zpracování nepodíváte, sice nejsou sami o sobě zvlášť zajímavé, jde spíše o to, co se ukrývalo uvnitř. Quirrell se jako překážku rozhodl použít trola, což bylo z jeho strany velice taktické. Jak sám řekl, s troly to opravdu umím, takže si vlastně plánovaně připravil překážku, kterou bude umět dokonale překonat a jeho ani jeho pána, se kterým sdílel tělo, to nijak zvlášť nezdrží. Jde také o jedinou nástrahu, kterou hlavní trojice nemusela překonávat, protože trola už Quirrell vyřídil při svém průchodu a to tak, že ho hlavní hrdinové už našli jenom ležet na zemi. Za to místnost, kterou ke své překážce využil Snape, už byla nebezpečnější. Nebyla také sama o sobě nijak speciální. Jakmile do ní ale Harry s Hermionou vstoupili, ve dveřích za nimi i v těch před nimi vyšlehly plameny. Uprostřed místnosti byl stůl, na kterém se nacházelo 7 různě velkých lahví a 1 pergamen. Na něm bylo uvedeno, že ve 3 lahvích je jed, ve 2 víno a 1 lahvička po vypití umožní návrat zpět, zatímco druhá dovolí dotyčnému projít do další místnosti. List pergamenu také obsahoval 4 rady k tomu, jak zjistit, co se nachází v jednotlivých nádobách. Nešlo tak vůbec o kouzelnické schopnosti člověka, který na toto místo dorazí, ale především o kvalitní logické uvažování. A právě to předvedla Hermiona a dokázala zjistit, která z lahviček je která. Po dohodě s Harrym sama vypila tu, která umožňuje návrat, a šla zpět za Ronem, se kterým se měla vrátit nahoru do hradu a co nejrychleji kontaktovat Brumbála o tom, co se děje. Harry vypil nejmenší lahvičku, která mu umožnila zamířit do poslední místnosti se zrcadlem. Filčova kancelář. No, teda uznávám, zrovna tohle místo asi nikdo z vás navštívit úplně nechce. Nerudný školník Argus Filch do své kanceláře studenta vezme jen v případě, že něco provede a hodlá o tom učinit záznam a u toho ho pořádně vyplísnit. Harry se ve 2. ročníku dopustil obrovského zločinu. Na botách do budovy přinesl bláto a školník ho okamžitě hodlal potrestat. Dovedl ho do své kanceláře, což byla malá zašlá místnost bez oken, kterou osvětlovala jen 1 olejová lampa. Všude po obvodu místnosti byly rozestaveny skříně a kartotéky. Jednotlivé skříňky byly označeny jmény všech studentů, které Filch kdy dostal. Takový Fred a George měli pro sebe celou zásuvku. Celou místnost navíc zaplňoval zápach po smažených rybách, což návštěvu v tomto depresivním prostoru příliš nevylepšovalo. Harry v ní naštěstí nestrávil příliš dlouho. Když Filch hodlal zapsat jeho prohřešek, ozvala se o patro výše velká rána, kterou šel školník prověřit. Harry se mezitím podíval po kanceláři a objevil dopis, který Filchovi přišel z Rychločar. Služby, která má špatným kouzelníkům a případně motákům pomoci se naučit zacházet s hulkou. Až tady si Harry uvědomil, že Filch zřejmě nebude opravdový kouzelník. Tajná chodba do prasinek. V době, kdy celé bradavice žily pod hrozbou ve formě Siriuse Blacka, Harryho trápilo mnoho věcí. Velmi ho mrzelo, že nemůže navštěvovat nedalekou kouzelnickou vesnici Prasinky, protože mu teta ani strýc nepodepsali k tomu potřebné povolení.
Jeho problém ale hodlali vyřešit Fred a George, kteří mu předali Pobertův plánek, mapku zobrazující celé Bradavice a pohyb osob v hradu. Pomocí ní Harry našel tajnou chodbu v soši jednooké čarodějnice ve třetím patře, o kterém mu dvojčata řekla. Ve filmu se tohle samozřejmě dozvíme, ale už se nám neukáže samotná cesta touto chodbou, která vede do sklepa Medového ráje v Prasinkách. Když Harry dorazil k soše, plánek mu poradil, že má použít kouzlo Dissendium a poklepat na ní. Když to udělal, hrb na zádech čarodějky se otevřel a Potter mohl vstoupit. Hned po vstupu se dostal na jakousi kamennou skluzavku, po které sjel poměrně dlouhou vzdálenost. Když dorazil nakonec a dopadl na zem, pod nohama ucítil hlínu. Dále pokračoval úzkou chodbičkou, která se různě klikatila a místy zužovala. Harry měl pocit, že se tímto náročným terénem plahočil snad hodinu, když začala chodba konečně mírně stoupat a po dalších 10 minutách dorazil k úpatí kamenného schodiště. Ani to však nebylo úplně krátké. Po 200 schodech Harry už vyčerpávalo počítat a musel se soustředit, aby tuto náročnou trasu vůbec vládnul. A pak konečně narazil na padací dvířka, i když by si asi přál, aby do nich nenarazil hlavou. Ale za nimi se skrývala sladká odměna. Nejen v podobě sladkostí z Medového ráje, ale především možnost poprvé navštívit kouzelnickou vesničku Prasinky. Učebna jasnovidectví Kentaura Firenze. Kentaura s tímto jménem si jistě pamatujete z prvního dílu Harryho Pottera. Pokud jste ale nečetli knihy, konkrétně tu pátou, tak dost možná nevíte, že Firenze hrál v příběhu větší úlohu. Po vyhazovu, který schytala profesorka Trelawneyová, se totiž Brumbál rozhodl angažovat na tuto pozici zmíněného Kentaura. Ten se v predikování budoucnosti vyznal, stejně jako všichni jeho druhu, ovšem pochopitelně nemohl vyučovat ve věži, kterou běžně využívala profesorka Sibylla Trelawneyová. Proto mu Brumbál vybral jednu z volných učeben a přizpůsobil ji novému kantorovi. Nově tak studenti docházeli do učebny 11, která se nacházela v přízemí vedle chodby vedoucí ze vstupní haly na opačné straně, než byla velká síň. Ovšem, učebna rozhodně nevypadala tak, jako většina tříd v Bradavicích. Byla přetvořena na jakýsi palouk uprostřed lesa. Podlaha byla pokryta trávou a mechem. Všude se nacházely pařezy, kameny a stromy, které sahaly až do stropu. Firenze tak měl možnost vyučovat, jako by byl v zapovězeném lese. Kentaur během hodin ukazoval studentům obrazy na obloze, pálil voné rostliny a říkal studentům, aby v kouři a vůni hledali různá znamení, které ale nikdo nevnímal a neviděl. To ale jejich učitele nijak nepřekvapovalo. Podle jeho slov byli lidé málo schopni vidět to, co kentauři vnímají, a i jeho plemeno se toto umění učí dlouhé roky. Hodiny s ním tak byly sice zajímavé, ale téměř nikomu nepřinesly nic, co by v rámci jasnovidectví mohli dále využít. Oslava úmrtí. Tady malinko podvádím. Oslava úmrtí totiž není jedno konkrétní místo, jako v ostatních případech, a tato v uvozovkách party se odehrávala v jednom ze sklepení. Takže říct, že se ve filmu 100% nikdy neobjevilo, nemůžu. Rozhodně se tam ale neukázala tahle akce jako taková, při které Sir Nicholas de Mimsy Porpington slavil 500. výročí své smrti. Harry s Ronem a Hermionou na tuto akci byli pozváni, když chodili do druhého ročníku a byli na ní jediní živí, což považovali za hrozně zajímavé. Velmi rychle ale zjistili, že by raději seděli s ostatními ve velké síni na slavnosti k předvečeru všech svatých. Sklepení bylo plné různých duchů, z nichž většina vážila cestu z různých koutů Británie a nepocházeli z Bradavic. A zima tam byla i bez toho, aniž by vám některý z nich prošel. Hlad a chuť na něco dobrého, což by je čekalo o několik pater výšou nebelvírského stolu, tady neměli jak zahnat. Veškeré jídlo bylo zkažené, jeho pach totiž duchům alespoň vzdáleně připomínal chuť, kterou už dlouho nemohli okusit. Duchové totiž celkem logicky nemohou nic jíst. Hlavní trojice si tuhletu oslavu zkrátka příliš neužívala. Náladu jim nezlepšovala ufňukaná Uršula a ani protiva, který si ji dobíral. A už vůbec ne samotný Nick, kterého navštívil celý hon bezhlavých, do které on sám nemohl patřit, přestože si to velmi přál. Samozřejmě to způsobila nepovedená poprava, která mu vlastně přiřknula jeho přízvisko skoro bezhlavý. Nick se po příjezdu těchto jezdců také příliš nebavil, nejenže mu přerušili slavnostní projev, ale strhli veškerou pozornost tím, co on nemohl kvůli své držící hlavě dělat. Harry, Ron a Hermiona tak oslavu úmrtí brzy opustili a je to také naposledy, co o něčem takovém v Bradavicích uslyšíme. Můžu jen podotknout, že tahle akcička je součástí úkolu ve hře Hogwarts Legacy, ovšem pouze v případě, že se dostanete do Nebelvíru. Školní kuchyně. Nejsem si teď 100% jistý, jestli něco o kuchyních ve škole ve filmu vůbec zazní.
Pokud ale ne, stejně asi každému divákovi muselo dojít, že hostiny na slavnosti, snídaně, obědy a večeře musí na hradě někde vznikat. Vždyť jídlo není možné jen tak vyčarovat ze vzduchu, což říká i jedno z pravidel Gempova zákona o elementárním přeměňování. Lze ho ale přivolat či přemístit a přesně to se v Bradavicích dělá. Kuchyně se totiž nachází přímo pod velkou síní, do které je potřeba jídlo dopravovat. Právě proto jsou v kuchyni umístěny úplně stejné kolejní stoly jako ve velké síni, na které se jídlo postaví a zkrátka poté pošle opatro nahoru. Ale to jsem trochu předběhnul. Kuchyně samozřejmě není veřejně přístupná a drtivá většina studentů ji nikdy nenavštíví. Vede do ní průchod za obrazem s mísou s ovocem. Stačí polechtat namalovanou hrušku, ta se zahyhňá a promění se ve velkou zelenou kliku. Za tu stačí vzít a můžete vstoupit do skřídčího království. Kuchyně je stejně rozlehlá jako zmiňovaná velká síň, má vysoký strop a na protější straně od dveří se nachází obrovské cihlové ohniště, kde plápolá oheň a které slouží právě k vaření. Po celé kamenné místnosti jsou rozvěšeny pánvice, hrnce a další potřebné vybavení. V kuchyni pracuje něco okolo stovky domácích skřídků, kteří mají všichni stejné ošacení. Ubrousek na čajník, ovázaný jako toga, a na oděvu je navíc velký znak Bradavic. Skřídkové pochopitelně nemají na starosti pouze vaření, ale i úklid celého hradu. Většinou ale čas tráví v kuchyni, kde musí připravovat hromady jídla pro všechny studenty a profesory a samozřejmě i oni sami musí něco jíst. A pokud se do kuchyni dostanete, skřídkové nemají problém vám dát pár dobrod navíc na přilepšenou. Tuto místnost máme možnost poznat v rámci příběhu čtvrté knihy Harry Potter a ohnivý pohár, kdy ji navštíví prve samotná Hermiona a poté, co zjistí, že v kuchyni jsou i skřídkové doby a vinky, do ní přivede i oba své kamarády. Společenská místnost Havraspáru. Harrymu se poštěstilo něco, co většina studentů rozhodně nezažije. Navštívit i jiné společenské místnosti než tu svou. Do té nebelvírské samozřejmě chodil v podstatě denně a prvej navštívil 1. září 1991, tedy při svém úplně prvním dni v Bradavicích. Už o rok později se ale dostal i do společenské místnosti z Myozelu. Tam pronikl díky mnoholičnému lektvaru spolu s Ronem, aby se mohli vyptávat draka Malfoje na informace ohledně z Myozelova dědice. Na třetí kolejní místnost si pak počkal dalších 5 let. Navštívili krátce po příchodu do Bradavic skrze chodbu z hospody u Prasečí hlavy. Do školy se vypravil s cílem objevit jeden z Voldemortových vitiálů. Věděl ale pouze to, že téměř jistě hledaný předmět souvisí s Havraspádem. No jenže jediný známý předmět, který s kolejí s orlem ve znaku nějak souvisel, byl diadem Rowena z Havraspádu. A ten měl být po staletí ztracený. Harry se ale neměl čeho jiného chytit a tak se rozhodl využít lenči na návrhu a podívat se na sochu, která se nacházela ve společenské místnosti její koleje. Lenka ho tedy zavedla do Havraspárské věže. Vstup do kolejní místnosti byl zabezpečen jinak než ostatní dvě, které Harry dříve navštívil. Ke vstupu do nebelvírské a zmiozelské společenské místnosti potřebujete heslo. V případě Havraspáru ale před vámi stojí dveře s bronzovým klepadlem ve tvaru orla. No a právě to se vás zeptá na otázku. Pokud ji zvládnete zodpovědět, můžete dovnitř. Pokud ne, musíte stát před vstupem do místnosti, dokud na řešení nepřijdete, nebo nedorazí někdo další, kdo zná správnou odpověď. Jakmile se dveře otevřou, objeví se poměrně široká kruhovitá komnata. Působí mnohem vzduštěji než všechny jiné v Bradavicích, což mimo jiné způsobují vysoká oblouková okna, ze kterých je nádherný výhled na školní pozemky a okolní hory. Strop místnosti je pomalovaný hvězdami a ty se zároveň zrcadlily na koberec na zemi, který má barvu půlnoční modři. Stěny byly zdobené modrými a bronzovými stuhami, po místnosti byly rozmístěny stoly, židle, ale také police s knihami. A tomu všemu vévodila velká socha Rowena z Havraspáru, vytesaná z bílého mramoru, za kterou se nacházely dveře do ložnic. Harry však neměl příliš dlouho času na prohlížení místnosti. A to proto, že na něj v ní čekala Alekta Kerouvová, smrtětka, která v Bradavicích pracovala jako profesorka studia mudlů a jakmile ho tam uviděla, přimáčkla si prst ke znamení zla. A tím v podstatě odstartovala bitvu o Bradavice. Já doufám, že se vám můj dnešní žebříček líbil. Napadá vás nějaké další místo v Bradavicích, které ve filmu neuvidíte? Napište to dolů do komentářů. Třeba se mi podaří udělat ještě jeden žebříček, i když o tom popravdě celkem pochybuji. Budu také rád za vaše návrhy na nějaká příští videa. A teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se uvidíme buď u nějakého příštího videa, anebo třeba na našich streamech, kde hráváme nějaké ty Harry Potter hry.